Phantom Shamor uvádí. Legenda o sestrách Klenkových. Olškanské hřbitovy jsou největším místem posledního odpočinku v Praze. Odpočívají tu významné osobnosti české historie, ale i běžní občané. Mnoho hrobů je také už dávno opuštěných a dávno se zapomnělo, kdo byli lidé, na které náhrobní kameny vzpomínají. Tak ale u jednoho z nejzajímavějších náhrobků. Ten vzpomíná na dvě malé sestry, kterým legenda omylem přiřkla nepravá jména a je vůbec nejstarším na Olšanech. Byl sem přenesen totiž ze starého olškanského hřbitova, který zanikl roku 1860. Na náhrobku jsou do kamene vytesané postavičky dvou malých sester, kterým měl přejet nohy kočár. Na následky zranění sestry na místě podlehly. Tato nešťastná událost se stala v roce 1806 na pražském Žižkově. Dvě malé holčičky si hrály u jedné z žižkovských usedlostí, když se k nim blížil povoz. Tehdy nebyly ulice dlážděné a nějaký ten povoz se zde objevil tak jednou za půl dne. Bohužel holčičky se připletly povozu pod kola a ten jim rozdrtil nohy. Dvě malé sestřičky na místě zraněním podlehly. Na tuto tragédii vzpomíná náhrobek, na kterém jsou vyobrazená dvě malá děvčata, kterým chybí nohy. Tenhle náhrobek je dnes už v podstatě součástí jedné z městských legend, které se váží tady k Žižkovu a k olškanským hřbitovům. Údajně by to měly být sestry Klenkovy, kterým povoz přejel nohy a ony jako malé děti zemřely. Vysvětluje Oldřiška Dvořáčková, tisková mluvčí zprávy pražských hřbitovů. Jenomže náhrobní deska sester Klenkových je od nepaměti umístěná za obvodovou zdí olškanských hřbitovů a s neznámými malými sestřičkami, kterým povoz přejel nohy, nemá pranic společného. Na desce samotné totiž stojí, zde v pánu odpočívá pana Antonia Klenková, která se ve věku 28 let odebrala na věčnost 6. března 1805 a též zde v pánu odpočívá paní Františka de Pauli Ziskova z Nového Města pražského, která ve stáří 26 let zesnula 8. ledna 1806. Pamětní deska tedy zřejmě opravdu vzpomíná na sestry Klenkovy, ale určitě to nebyly zmiňované malé holčičky. Jejich smutný příběh se stal velmi známým už v 19. století. I proto se zřejmě náhrobek nezničil, když se rušil původní olškanský hřbitov. Jiné náhrobky daleko významnějších osobností už takové štěstí neměly. Náhrobek byl tehdy přenesen na své současné místo. Je až k nevíře, že je tento náhrobek neustále obložen květinami, jen škoda, že jejich pravá jména se už asi nikdy nedozvíme, říká Dvořáčková.
Konec.